Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Countdown. Teď nevím, jak to jmenuje Countdown asi. Já hraju v podstatě hned, když jsme skončili poslední díl, s tím, že teda teď odpočívám, dobývám si manu takzvaně, ale bude noc Tuesday, den druhý. A já už jsem tak nějak přišel na to, jak se tady ty věci dělají, plus minus. Já ještě vyrazím na noční to pochůzku. Už vím, jak se asi prodávají ty věci. Musíme si počkat, ona ta ženština, co tam je kolem, říkala, že v pátek, Friday, takže v pátek, že bychom to tam měli prodávat. Tak já si mezi tím do pátka, což jsou 3 dny, ale chtěl bych to s váma spláchnout, takže já budu hodně prostřihávat dneska. Ale myslím si, že by se to mohlo podařit. Vykácíme si tady nějaký strom, ještě cestu, dokud máme. On nám to totiž dává 50 expů. Zase jsem nezeslabil ty zvuky ze hry, z toho respektive ty efekty. Každopádně určitě díky za podporu u předchozích epizody a doufám, že tam bude kvantum lajků už touhle dobou. Říkám, nevím, natáčím to hned po prvním díle, takže... Jo, což si myslím, že je úplně v klídu. Já tady nechám teda naší sekiru, takže tady máme jakoby dřeva se dá říct v podstatě hodně. Ještě bych pak použil ten houl. Mám myslím všechno tady. Doufám, tady máme, jo, houl máme jediný tady. Ještě bych možná potom rozšířil ty pole. Uvidíme, co nám bude dělat ta kukuřice, co jsme si posledně zasadili. Já bych se teda asi s dovolením teda šel prospat druhý den. Zítra bych to tam teoreticky převez, nakácel bych ještě nějaký dříví. Uvidíme, co nám udělá korn. Podíváme se na čoklíky, co dělají čoklíci. Čoklíci vypadají, že jsou úplně v klidu. Kafe si na noc dávat už nebudu. Já si myslím, že můžeme s čistým štítem si jít lehnout. Takže tohle bylo úterý, v podstatě hned den po natočení. Líbí se mi vždycky ten sumář za celý den. Takže asi třetí den tady bych to typnul, že bych si jako hrál. Nevím, za co mi za ten building jsou asi to jako nájem těch budov a údržba. Na to. Tak, máme tady Wednesday, 6 ráno, třetí den. Což je úplně pecka. Já se podívám, jak vypadá pole, ale pole bude podle mě nezalitý. Což si myslím, že bychom si klidně mohli vzít do parády. Tady jsou pesticidy, ale to já nechci, počkej. Počkej, tak já budu muset... Teď jsem to zkombinoval takhle. Unload storage. X-kem? Výborně. Zalijem si to. Tak říkám, nevím, jak to tady ještě funguje. Ale zkusím, udělám to takhle. Tak, dojedeme vyložit teda to naše dřevo. To si udělám já sám v offu. Podívám se, jestli můžu koupit nějaký stroje. Já předpokládám, že nebudeme moc ještě, ale zajedu tam. Fkem. Máme 55 nafty a 52 repair kitů, takže tam ještě dojedeme úplně v klídu. No a hlavně ten pátek jsem zvědavý, hlavně jsem zvědavý, co ta kukuřice, jako jestli to fakt klapne, nebo... Uvidíme. Každopádně zatím to nechám takhle. Schválně jedu se tam podívat, protože mi to ráno, teď jsem se probudil, je teda čtvrtek a psalo mi to, že něco, train, že tam přijel, takže to možná bude otevřený. A teď jsem blázen, on tam psal Friday, a nebo to bylo myšleno jako, že do pátka, hele, fakt, že jo. Počkej, no tak teď jsem zvědavý teda, teď bychom měli být svědky našeho prvního prodeje. Kolik nám vydělal biznis, celý běh je to ještě nedodělaný, jak tam furt, jakoby to jehličí znázorňuje, že furt jakoby do jehličí naráží. Počkej. Aha, za 36. To není špatný biznis, ale to tam nejde jako věc a dává to tam nějak, počkej, já zkusím se tam najít s tím autem. Jo, ona každá má jedna, to je 7, tady to je asi 9, a to je pěkný peníz. Takže tady je prodejní místo, což je dobré vědět, Tady všechno můžeme naházet. A ona až asi odjede ta loď, nebo teda to je asi loď, předpokládám. Čekaj, já se tam nějak jako najedu, protože tady to mi přijde jako těžce nepraktický, těžce, ale. Tam takhle dozadu. Hlavně mi dochází životy, stamina, no, tak to si vyděláme přes lucíčka.
To bychom si mohli dneska něco postavit, rozšířit pole a tak dále, když to znáte, ale počkej, to ještě vyzkouším. Tam prostě nejde projet. No ale tak, jak já to mám udělat? Počkej. To pěkný dvěstovečky, ale to víš, to vykládání, no, to je mazeček. To bych chtěl trošku zefektivnit, ale každopádně dobrý, já ještě skočím asi teda do jec pro... Nevím teď teda úplně přesně. Jestli jako když s ním pokecám. Ne, tak to je prostě vyloženě... Buď až... O, počkej, tak tady! Mám tady borec! How Harvest Back Sprayer. To je ta Dolores, ale tam vlastně radí, co se čím jak dělá asi, ne? Desenčlen, stamina, lesní buildings. No, Dolores nám radí, to nepotřebujeme. Tak, takže tamto se nám teda 260 by se mi ještě mělo dát. Tady to nějak jako nemůžu ještě určit, počkej, že bych to... Ne, ne. Maximálně to můžu vzít. Dobrý, tak já skočím kolem té benzínky. Optám se frajera, jestli by třeba nedotankoval, nebo nespravil to auto. Vrátíme se domů, ještě bych teda nejradši jako nazbíral, protože to Lumberjack není zas tak špatný biznis. Počkej, já si vyjdu semhle. Myslím, že to je jako na opravnu, já nevím, ne, nemám to všechno vychytaný, ale když zajdem tady za Johnnym, Johnny by nám to mohl opravit, hej Johnny, opravíš to? Ne? Som gas, ne. Parts, ano, som square, náhradní. Next to mechanic shop. Aha, ale je tady ještě nějaký mechanic shop. Zatím jsem si nevšiml, že bych něco... A počkej, to asi nebude opravený, ne? A co ještě umíš jinýho? Počkej, nebo jako zajec, ne? To je blbost, ne? To už není opravený, jako zajec přímo do toho... Do toho toho, to je blbost, ne? To je asi nekrávno. Počkej, natankovat to zvládneš, ne? To dáme tady. Ten gas. A. Kolik jednotek? To je docela drahý, takže dáme 20, měli jsme nějakých 38, ne? Takže plná nádrž by měla být asi, když dáme 40, tak bychom měli kolem 80. Jako za 40 to je pěkné. Co si bude? Jo, ale je to ještě dokonce takhle vlastně, jasný. A já bych chtěl i ty opravní součástky. A řekněme poctivých 30, to je drahota. Ale musí to být, tak jo, to nám koupil lesní, tady už to chápu. Protože já když teď přijdu v pohodě, už nic nechci. Čau. Ale, protože když na to kouknu, já se běží ten čas, já bych chtěl ještě rád něco prodat. 36 a 48, 48, takže tímhle s tím bych to měl zvednout. Tady je 30 spare partů. Kuličky, tak když dám takhle. A. Co nic neděje? 61, to je málo, ještě můžu. To samý platil. No, proč tam to nešlo na nulu? Tak, tady jsme dobili. Tak to nevím teda. No, tak musí to domů každopádně. Ne, že ne? Házím s tím úplně, kdyby to mělo 5 kg.
Tak, zajedeme. Tím pádem teda mám aspoň upravený 61 a mám zase hodně nafty, což je jaký pohodička. Takže bych ještě vzal nějaký dřevo. Já si myslím, že za 268 to absolutně není špatný biznis, tím se stále dostaneme. Jo, a to jsem si koupil ještě v offlineu tomato seedy, asi jenom 8 teda. Takže bychom si zároveň rozšířili pole polnosti, což by jaký absolutně nebylo špatný. Začíná se nám to rozvíjet, a něco bych postavil, uvidíme ještě co. Já skočím proto teda ještě nějakou várku dřeva, tady si vyložím tedy pár kity někde u garáže. A koukneme se pak na meníčko, co můžeme postavit, ještě bys taky třeba chtěl dostat na level 2. Jaký vůbec nebylo špatný. Uvidíme, možná i první stroj nějaký, kdyby jsme dostali. Nezlobil bych se. Tak, jsme doma, nežádná plantáže, oh yeah. Kukuřici jsem teda zalil, tam můžete vidět, že krásně vyrostla, co jsem odjel, počkej, já tady to. Vystup. Pokud tady párky, ty mi trošku... Absolutně to nejde opravit, jako víc, no uvidíme, no, co to, jak se to bude chovat. Tak, když si hodíme semhle, máme tady teda dvoje, kolik máme tady fuelu, prosím pěkně, 100, to je úplně pecka. Jestli můžeme jednou, já zkusím říct ještě ty druhý. Když jsme u toho. A to je jako stejný, to asi nebude. Ne. Tak ono asi je to třeba starý auto, nebo ono třeba nejde upravovat do nekonečna, pak se nevím, fakt nevím. To všechno vyzjistíme. Tak já si dám kafe, ať se trošku, no přece hodin je dost. A já jsem docela už vyčpělej. A fiku, proč nejdete ven, co tady děláte? Běžte ven. Napij se, udělej si trošku kávy, se já se taky napiju. Zkusil bych ještě naložit 4 dřeva, dokud je to v pohodě všechno. Pojď. Protože dokud se prodává, tak aby na něco bylo. Víme prdy, nám to zase odevřou. Já se takhle couvnu. Tady bychom totiž měli mít připravíno hrozně, no ještě jsem pak zvědavý taky na tu kukuřici, no ale to je všechno, to ještě uvidíme. Dřeva máme dost, teď bych chtěl jenom koupit třeba nějakou dodávku a zefektivnit trošku tu přepravu. Tady to je takové nemastné, neslané. Tak, máme čtyři. Four. Mrzkem to semhle. Zavřeme, praskáme. Perfekto, tak jsem tam narval ještě lumberjacky, teď už tam nepojedu večer, je teda čtvrtek, já se teda podívám, jestli mi to připíšou přes noc, anebo uvidíme. Každopádně, uchrnět, tak ukáž, ale já si myslím, že se to asi připíše teď. Přizvědav, pojď. Nic, ova. Takže teď 5.30 pm, že teď se to prodá, tak teď bych měl ještě asi poslední šance, jestli dobře chápu něco ještě prodat, tak bychom tam ještě měli podle mě tím pádem něco nahodit, jestli to tak je, protože stejně to musíme prodávat tam, tak si ještě hodíme jedno kolečko. Asi zalejeme tu kukuřici, protože tam fakt nevím, netuším teda, jakým způsobem, ale vemu si vodu. Vody je naštěstí dost, akorát mě teda jako zaráží, že nemůžu furt opravit to auto na tu stovku. Tak počkej, odhoď to.
Tady jsou jenom tři, jo. Bych řekl, že jako dost málo, no ale budíš. No, pak bych postavil možná i nějakou tu garáž. Nebo něco si tady teď postavíme, tady furt tak jenom nechodíme se dřevem a tak dále. Jenom tři, jo, to není úplně velké číslo. Tak, zavři to. Tady už nemám, no krásně jsme to aspoň vyčistili, máme tady hezkou plochu na... Ou, tamhle ještě jeden, tak ten ještě vememe. Tady ten strom ještě taky nám tu zavazí, tak ten si ještě pokosíme a bude to OK. Tak, nevím to sem někam, měli bychom. Na 4 je to dělaná dodávka, psali. Uvidíš. Tak, hlavně to stihnu do těch 5.30. Už víc kácet nebudu, to je 5 kilo, jak vyšití. Což není úplně nějak extra vejvar, ale vzhledem tomu, že máme 800, tak je to furt o nějaký ten peníz víc. No, jo, ty tomato síly, to jsem si kupoval, to už jsem říkal. No, já bych teď teda zkusil ještě, btv, si teda zkusit něco postavit. Jako dekorativě budíš, ale... Jo, tady je, že to stojí, aha, peníze, kolik... Wooden desk, to je sice fajn. Basic deska na práci, tool kabinet, storage, nářadí, hele, což to je taky dobrý nářadí, bych si sem klidně za 3, že za 300, to je rozum. Tire stack, bonfire. Sound. Jo, to je nějaký tam pumpa nebo něco takové, oh my god, jsou dekorativy, hedge. Co to je? To je nějaký... Launch Edge Predator Ems Arias. To nevím co je, to potom vyzkouším, co to je. Dekorace zase nějaká. To nějaký stromy, dirt. To je cesta. Cesta nás taky nějak nezajímá. Park Branch, to je lavička, což to je jaký fajn. Coffee Station, no, což tam bych si venku udělal. Wooden chair, židle. Office. Nějaká dřevěná. Postel. Zvířata. Ploty. Tady akorát wooden gate. A fences. Ale garáže nemůžu žádný zatím. Ale já jsem tam něco takového viděl, nějakou garáž, kde to mohlo, počkat, já se podívám ještě na to cencel, kde je ta nápověda. Tady bylo action kamera, space, movement vs AD, arrow key, kamera, action, interact, to dělám Gčko, unload je Xko, to víme, switch a build mode, je tabulátor, info and help screen je Ičkem, main menu, escape, spring, confirm, enter, exit, vehicle, strafe mode, Bčkem, háčkem. Bčko a Ičko dělá, co jsem ještě nevím, Bčko, nic nevidím, Ičko. Jo, a Ičko nám vlastně dává to levelování, taky charakter a price. Ceny aktuální na trhu, jsem říkal posledně, expenses. Daily expenses, a quick guy, a vehicles. Vehicles. Protože jsem si říkal, že jsem tady někde viděl garáž, ale... Nic, odvezem to dřevo. Odvezeme dřevo. Bude 5 kg tady jak vyšitý. Ten bagger bych si koupil, no, což já vám tady stojím. Borec mi ho nechce prodat. Borec říká, že nebudu mít garáž, ale já měl za to, že v první epizodě jsem dělal nějakým to menu a tam se mi probleskla garáž, nebo se mi to fakt zdá. Každopádně vyložíme poslední zbytky. Ale sám jsem nafty, jde to hrozně dolů. Jde to, o, počkej, tady je. Zde. Co víš? Já se takhle couvnu efektivně. Rozklopím to. Vůbec nemá rate auto.
Koukíš. 448. Skoro se nepočítá. Ty 180 to nepočítá ty nahoře. Aha. Počkej, to se mi nepáčí. 564, naprosto v pořádku. A to mám všechno na hromádku hezky, tak. Perfektní, tak ještě přijít na tu garáž teď. Já doufám, že... To stačí, jako ještě bych tam něco, ještě bychom těch 600-700 bych tam asi udělal, ale... Nechám to takhle. Musíme brát taky na paměti, že mám tu kukuřici. No a co s tebou, jak to mi poradit s tou garáží, Borče, ještě si říkal, prosím tě, buďte lásky. To mě docela zajímalo. Jsi říkal, že mi neprodá, ten bagger by se docela líbil, proč mi neprodáš bagger? Kolik chceš za taky, nebo bych zaspoň ukázal ceny, hej. Borče, ukáž ceny. Co mě mluví vůbec? How are you, Jimmy? Tak to je Jimmy, no tak já nevím, no co Jimmy. Oh. Construct major buildings, no to bych chtěl, že 2500. Fíha. Chci nějaký obrázky, protože takhle jsem delivery special cargo area za 7000. Griffon, to je to, co máme my. Už tady je hrozně aut. Velká divoká kočka. Toyota Dynamo Cargo Truck. Storage Space. Co tady je věcí? Já si teď prostě fakt nic nekoupím. No 2,5 je hrozně málo, tak musíme víc vydělávat. To znamená pro mě jednoduchou věc. Tak aspoň to víme. Jsem si říkal, že jsem někdy mohl ty garáže. Asi jsem se splet. To nevadí, to je pro mě dobrá zpráva, takže si rozšíříme pole, polnosti. Budem teda muset počkat, já koupím, dokud jsem ještě tady. Brýtro, tak něco ještě pořídíme tady u paní. Co tady, ona má ty samý nástroje, co mám já, OK. Já bych potřeboval nějaký supláje. Řekněme třeba i ty korny, klidně. Kolik může stát 50 kornů, 50? Teda kolik může stát, kolik může být? To je furt jako jedna, jo. A ještě bych si klidně koupil i ty tomata. Taky nejsou drahý, klidně. Kolik jsem koupil, 8? Taky koupím klidně. Nevím, 50 taky, ať se nám to dobře počítá. Wow, 690 peněz. Nic, pohodě, jste drahý, bye, zmizte. Tak já to vemu. Interact, pojď. Kolik si 50, pěkně, ještě to unese ruku, a jde nějak pomalu, čověče. Stamina full level 1, se zvědavý, kdy mě vylevlíte, tak počkej. Už máme co dělat, abychom si viděli na nějaký první pořádný stroj. Máme co dělat, lidičky, jo, tak do třetího dílu to snad půjde. Každopádně, bude to dřina. Ale půjde to, já tady zkusím ještě pak i v offu počkat, no tam jde o to, jak dlouho bude ta kukuřice trvat. Jo, jedlo se nám to oplatí, teď ještě jestli nám to něco nezničí a tak dále. Teď do tohoto auto starat se, 54 nafty, 54 repair kitů, nic moc, důležité je, že 564 peněz bychom měli dostat za hodinu a chvilku, na to si ještě počkám. Takže bychom měli být na tom líp, než jsme na začátku a 2500 a ty stroje. Musím se hodně otáčet. A koupil bych si možná, já nevím, nejdřív bagger, protože tím baggerem můžeme sestavit nový budovy. Já nevím, uvidíme. Nebo nový auto, já bych potřeboval taky nový auto na převoz, aby se nám líp převážilo třeba to dřevo, tam to můžeme vykácet, to můžu vklidu udělat v offu. To dřevo není špatný biznis, jako 564. Když si nemůže, bychom to připravili ve větším, tak tam se dvojka dá udělat v podstatě. Když to přeženu ve volu, každopádně. Tady já si takhle s dovolením vystoupím. Dám si sem sídy. Takže sídy nějaký už jsem si nazásobil, teď to ještě bude horší s tím fertilizérem. Já doufám, že to je zalitý, ale zalitý by to mělo být, ale něco to vyzerá. My bychom si teď měli vzít ten hole zase. Jako nástroj. A udělat...
udělat si další pole, ale teď je otázka, že tady to z té potom vykácíme v budoucnu, jestli rozšířit tohle, což se mi zdá jako dobrá volba. Teď bych teda tady třeba ještě na nic nedával, nebo si pak udělat nějaký menší, to je ještě otázka, počkej, já se takhle otočím. Ne, to je furt, to je furt, to je furt, to je furt málo. Tak, 564, opět, no tak jako dobrý, ale... Já tady to trefím na to pole, to mě asi trefí dřív, když se trefím na pole, to víš. Pojď se. A to je málo. Tady to bych klidně dal nahoru, dám si nějaký větší pole, potom budu jsme třeba, kdybychom si koupili traktor nebo tak, tak ať máme na čem zarábat. Až to mě tady to teda, jako tohle to je sílo, teda to mám řeknu. Já to musím nastavit takhle. Postavení to doufám se ještě vychytá v několika updatech. Protože to není úplně jako dobré. Tak mám taky už říkal, že pole je rovný, že vole. A tohle už je zase extrém, zase opačného ražení. Tak já si myslím, že tohle by nám mohlo stačit, nebo se z toho zblázním. 46, to znamená, kolik mám? 1254, takže je to náš první zisk. Cože, chválihodné a můžeme hned tak pojmenovat i první díl. Ale tohle z toho postavení, to je boží. To chceš. No co záleží, koukám teď na té kameře. No to je mazec. To nechtěl bych s tím dělat velký pole, ale tak předpokládám, že tam bude pak nějaký traktor s nějakým polem nebo s něčím, který nám to bude ulehčovat tady ty věci, ne? Jestli se pletu, tak je to teda hodně špatné. Tak a to si myslím, že je naprosto v pořádku. Naprosto v pořádku. Zalívat to asi teda nemusím, když tam není zase síla. Mohl bych tam hodit další kukuřici. Potažmo ty tomata, nebo ať nám zase něco běží. Ale seeds. Čím já jsem to seed? Seedback tady. Já tu mám hledy, já ještě kukuřici, tak já jdu teda vsadit. Já nevím, jestli teda do suchý země neděláme něco špatně, ale snad to bude dobrý, zalím to. Teď máme nějaký výtěžnost, protože koupil bych nějakou dodávku nebo něco, co by nám zlepšilo. Nebo nevím, čím byste začali vy, to když tak napište. Takže já se teda zůžit. Takhle to nechám, já to ještě zaliju. Čím byste začali? Jestli ten bagr nebo jestli koupit fakt nějakou, já si myslím, že asi nejlogičtější je koupit nějakou dodávku, která by nám zajistila plynulější odvoz. Nebo něco takového těch surovin. Za mě teda. Asi jo, tuto zalejt. A uvidíme, ale každopádně takhle bych se... Cože? Jo, dělám. No, takže jsme domluveni. Díky za váš čas, poprosím tuto epizodu lajkem, komentem, palcem, sdílením, odběrem a já se budu těšit, mějte se fajn a...